Ahoj, jsem Lenka z Olomouce a Sandru jsem poznala vlastně v online světě. My jsme se Sandrou poznali v jednom online kurzu a její EFT techniku jsem objevila vlastně díky tomuhle. Musím říct, že já jsem žena, která podniká již přes 20 let. Myslím si, že jsem člověk, který hodně pracuje se svou intuicí, je nacítěný na sebe, ale hodně pevně stojí na zemi. Řekla bych, že jsem spíše realista. A musím říct, že EFT technika byla pro mě taková trošku z takového toho EZO světa a já se přiznávám, že to není úplně můj šálek kávy. Nicméně, protože je mi Sandřin přístup velice sympatický a moc se mi líbí, jak dělá svoji práci a jak cílovědomě si jde za svým projektem, tak jsem ji chtěla podpořit a přihlásila jsem se do jejího EFT kurzu. Absolvovala jsem a musím říct, že to byl obrovský zážitek a že mi to otevřelo oči. A co mi to přineslo? Přineslo mi to obrovské uvědomění si, že čas, který věnujeme my ženy sami sobě, nás může nesmírně posunout. A jestliže vás ještě přitom vědomě provádí někdo, který rozumí své práci, tak opravdu můžeme proniknout do svého nitra. A já se přiznám, že při tom prvním, i to ťukání, ten výraz ťukání mi přišel prostě takový ještě jako legrační. Jsem si říkala, tyjo, to je něco divného. Ale poté, co jsem to absolvovala, tak hned na poprvé jsem si uvědomila, jak je to krásný věnovat čas sama sobě, uvědomit si ty věci, které vlastně přímo pojmenovávám při téhleté technice. Můžou to být problémy, přání, to je úplně jedno, ale že to vyslovujete, to bylo pro mě jako neskutečný a začaly se dít velké věci. Takže všem doporučuji vám Sandru, protože je to úžasný člověk, který dělá svou práci nejenom s tou obrovskou odborností a ví, co dělá, ale dělá ji srdcem. Mějte se moc hezky, milé dámy, a určitě vyzkoušejte.